avec un bichou. Jak se vám líbí kapela Bex? Kdo to je? Bex, baby, slow! Fio, čau, k tvým 15. narozeninám ti přejeme všechno nejlepší. Hej, zvukař, taky ti přeje všechno nejlepší, jsem tvůj fanda. Ale kameraman, který jako by měl stát jako na druhé straně, jako přeje úplně všechno nejlepší, že jo? A couch, coach, co ti coach přeje? To je můj názor, to je můj tak, názor, tak určitě. Ale teď je písnička, pardon, pojďku po tom zvlášť. Fio, všechno nejlepší! Ahoj, moje... rádi! Moje... Prvná, to my tady uděláme nějaký jako média. Chtěl bych říct Fio, já jdu tancovat. No já ho taky nemám ráda. Aby mě nikdo neslyší, pač nemám ten mikrofon. Co bys si zkázal svým fanouškům, který ví, že dneska slavíš narozeniny? Tak jestli to ví, tak bych jim chtěl poděkovat, že to ví a že nevím, co bych ti na to řekl. Děkuju, děkuju. Hodně zdraví, štěstí a ať to bubnuje. Děkuju. Hej, Quarantine, televizi a Nova, gratulujem.